Skrocení Zlé hyboperské dcery. Ty vole, kde zase byla? Jsi ožralá jak hovado, no co mi řekneš? Ty pojď se na ní podívat, co s ní je zase. To ty si vadná. Teď ti bude muset skrotit, mladá, ne? Jo? Počkej, u nás doma se to vždycky dělalo takhle. Jen tam moc se naplnou. Tak, a zadacha máš. A ještě takhle. Počkej, já taky. Ty vole, neskakuj na mě. Ty vole, co děláš? Čekej, rozepli se mi kalhoty. Za ocas. Ona má ocas? Počkej, musíš takhle. Vaše dítě má ocas. Au! Ty vole, klínek! Jsi posral v kyně, ne? Co? Že jsi posral v kyně. Ne, to bylo Tak mladá, konec zábavy a budeš se co? Pěkně učit. A o čem? To je mi jedno. Ale bude z tebe doktorka. Tak.